ja pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, přijde. Dobrý večer, dámy a pánové, nevím, jestli jste to zachytili, píšou o tom jako o řidičákové revoluci, že už si nemusíme o řidičák žádat v místě bydliště, jako když chcete novej nebo prodloužit, ale můžete si o něj požádat, kdekoliv bydlíte teda, nebo kdekoliv je radnice. A dokonce vám i dodají fotografie a tak dále. Já jsem to ani nemohl přečíst, tak jsem měl slzy ve očích, protože to považuji za takový začátek něčeho, po čem dlouho volám. A ohromně mě to dojalo. Trošku jiná revoluce je to Me Too, to jistě všichni sledujete taky. To je to hnutí, a zejména amerických žen, ale on se to ohromně rozšiřuje po celém světě. Proti tomu, jak byly zneužívaný, zajímavý je, že hlavně herečky a hlavně producenty, a zejména producentem, který ho pak hráli, ale to nechme jim, ať si to vyšetřej. A mě vždycky někdo říká, to je zajímavý, že oni to vždycky obvinují ty bohatý. A já říkám, no a když obviníš chudýho, proč bys to dělal? Co bys z toho měl, že by ti dal lopatu, nebo jako, co s tím? No ale ono nám to pokračuje, takže teď jsem se dočetl, že v Americe Miss USA, nebo Miss Amerika, už nebude ta promenáda, jak chodili slečny v plavkách. Je to asi prostě nevhodný, nebo je to prasárna, já už nevím. Prostě to nebude. Bude prý hlavně o to, jak uspěje v takovém vědomostním testu, čili jak bude osobitá ta miska. Já říkám, no tak proč tam chodit vůbec, když už je jedno, jak vypadá, a nebo to, jak je osobitá, tak ať holky napíšou nějakou písemnou práci a někdo to může vyhodnotit. To se skutečně svět zbláznil. A ženská krása je něco, co nesouvisí často s inteligencí. Opravdu ne? Tak.